Jednou větou vystihnout, co Honza Pešek udělal pro české zemědělství, je strašně těžké. Pracoval několik let v zemědělské akciové společnosti Mženy jako ředitel a zároveň byl členem představenstva v nevládních zemědělských organizací. Byl zakládajícím členem Agrární komory České republiky. Na Honzovi se nejvíc vážím jeho pracovitosti, urputnosti a to, že si jde za svým cílem. A to bylo vždycky znát a přispělo to celému českému zemědělství.